Tak jdeme na novou image. Letní sestřih. Tak pojď. Když mě brali za vojáka, stříhali mě do hola. Jaký je to pocit? Já nevím. Zohyzdovat člověka. Já nevím, já jsem tě ještě neviděla střídu, takže nevím, jak jdeš. Totálně někoho znemožnit. Hej, ale to nedělám dobrovolně, ty jsi někdo mu přinutil. Já to dělám za vajíčka. Zavřeli mě do kasáře. Za to nemůžeš. Já nevím, za to může systém. Ne, za to může tvé blbý rozhodnutí prostě. Jak mám správný voják. Za to může tvé blbý rozhodnutí. A svou zemi chrániti. Ale to nebude tak hrozný jako. Na pokoji po večerce, ke zdi jsem se připomil. Já nechci se tam líbit kluku. Nechci se tam líbit kluku. Já myslím, že to ti nemíne jako. Po pěti týdnech už možná se líbit kluku budu. A možná i kluci si budou líbit mě. To asi víš, že se jim budeš líbit. Ty vůbec nevíš, do čeho jdeš. Když přijela po půl roce, měl jsem zrovna zápal plic. Po chodě furt někdo chodil, tak nebylo z toho nic. Já bych se tím pak mohla živit. Nic, já nevím, proč pořád tady přemýšlím na takovýma. Tak nebylo z toho nic. Jak plačte vy oči moje, ona za to nemohla. Protože mladá holka lásku potřebuje a tak si k lásce pomohla. Hla, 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 tak si k lásce pomohla. Já teďka vypadá, že je nějaký postih prostě. Teďka to máš fakt hrozný, jsem to tak Major nosí velkou hvězdu, před branou ho potkala. Řekl, že má zrovna volný klavír, tak se zbalit nechala. La, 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 tak se zbalit nechala. Už ty, to tam nemáš jak. Na blbečka, ať se ti nesmí. Na blbečka, ať to nemám na blbečka, bezva. Ne, ať se ti nesmí hned první den, ať se za to netahaj, víš? Co je komu do vojáka, když ho holka zradila? Naschledanou, pane Fráňo Šrámku, písnička už skončila. Jak vypadá? Já nevím. Co? Já nevím, ukáž. Jak pak se dobrý. Mám? Jo, čekala jsem to horší. Jo. Dobrý. Prostě bez vlasů, no. Ježiši, pane bože, tak tohle je hrůza, tohle je hrůza. To není tak hrozný. Je. Není. Ježiši, konec. Nejdu mezi lidi nikdy už. Tak jo. Tak můžu nastoupit. Jsou mi vlastní.